Zdravíčko, přátelé, kamarádi, můj milý. Dneska opět krásný den. A my jedeme ven. Takže dneska směr Míšov. Klasika, že jo, jak jinak. Ale abyste neřekli, že to bude zase jenom gastroturistika, tak Míšovi mám spicha s kámošem a vyrazíme na takovej menší polet nahoru. Tuším, že tam jsou Němčovice, možná to říkám hlbě, nevím. Je tam Pažezová chaloupka, Křemílka, Chomůrky. Musím nafotit. Potom nějaká ta rozhledna, nějaký lom a nějaký hrad. Hrad tuším Krakovec, rozhledna Pavlíkov a jezírko Hromnice. Jestli to říkám dobře. Čau. Čus. Sakra vás bylo. Málem nevyšel dech. To je hezká ta díra tady. Tak, už se zpamatovala navigace, kolik to máme. 248 kilometrů. No. Máme co dělat. No, v těch Němčovicích, z Němčovice, asi opravdu nevím, jestli to říkám správně. Tak tam mají fuj. Nějaký volej nebo nafta. Nepřítel motorkářů. V těch Němčovicích mají tu krásnou zastávku. Nevím, koho to napadlo, ale klobouk dolů. Prostě podle fotek to vypadá úžasně, úchvatně a nádherně. A hlavně jako, že nejsem úplně příznivcem školy, ale čekat třeba na autobus, který mě odveze do školy v tutej zastávce. Proč ne? Hrad Krakovec. Nevím, to asi vezmeme jenom letecky. Mám s sebou drona, takže budeme i lítat samozřejmě. Minule jsem o něj málem přišel. Vlastní blbostí samozřejmě, jak to tak bývá prostě. Z 90%, kdo tvrdí, že to nebyla jeho chyba, když přišel od drona, tak je. Vždycky je tam ten element, ten člověk. No, takže Hrad Krakovec vezmeme jenom letecky. Protože nebudeme mít asi tolika času, aby jsme se tam mohli zajít kouknout. Ale to necháme, nebudeme předtím jímat a předvíhat. Potom rozhlednička Pavlíkov, asi říkám to. Kdyby náhodou ne, tak to opravím přes střihu. Ty moje přešblepty, časté. Vys, fotky, samolepky, že jo? No. A potom teda to vás je vzdu. Dneska to fakt jezdí. Potom je tam ten lom nebo jezírko Hromnice. Podle fotek taky moc pěkná záležitost, tak uvidíme, jestli to půjde ze vzduchu nebo se tam nějak dostaneme. No a pak se to vezme zpátky už k domovu, no, takže
to je naplánovaný a já se budu hlásit z jednotlivých stanovišť asi. Tyhle jsem mi něco přistálo asi na dokujetí plynu. Lepí to. Foj. Asi nějaká včelička, že by jako med. Va. No nic. To musí vydržet, i když nás to sere. Ale hlavně si dneska jde zajezdit. Tě Bůh ví, kdy se zase dostaneme na motorku. To je čtvrt na jednu. Kdybych neslizal z motorky, tak 16.30 jsem doma. S tím lítáním a nějakým kozením. Myslím si 6.07. Vypadá, že se snad ještě dopřejeme i nějaký gáblík. Páč tady budem dřív, než jsem plánoval. Vypadá, že na Míšově docela nátřesk. To docela teda je. Klobáska je dneska obzvláště vypečená. Tak přátelé, gastroturistika stejně proběhla. Že jsme ještě kecali s tím kámošem. No a teď už razíme do Pařezové chaloupky. No, doufám, že tady jsou nějaký aspoň normální cesty. Čau. No tak jezdí tady motorkáři, tak to nebude asi žádná tragédie. Snad. On mi předjel. Já myslel, že jsem něco ztratil, že by to sebral. A jemu tam chrastily popruhy. Nevím, takhle. Já jsem tebou mám jít do Rumunska, jo? Co chceš, ty vole, víš jak? Ještě, že mám dost dovolený. Takový kousek je to. A samá krásná cesta. Jo? Pojď mi připojit motor, a jak to je silnej. No, co chceš, no. Hele, jsme tady, projedeme šípy, za šípama to je. Klidně. No. Já se tam jenom podívat, nech rozpadu snádu. Já se tam jedu podívat jenom. Kam? Kam to vede. Jo, tak jo. Klidně. Já sem přijedu. Neboj se. Já nevím, kudy domů.
tak, přátelé. Hrad Krakovec zdronován. Doufám, že jsem tam někomu nepřistřihnul křídílka vrtulkama, že jsem byl docela nízko. Tak teď pojedeme ještě na tu rozhlednu Pavlíkov. No to vypadá moc hezky. Tak, motorky do stínu určitě bych si dal nejradši. Jestli to bude. Tak to nějak bude muset naaranžovat. Kamen máme. Tak. Takže samolepky jsou u rozhledny Pavlíkov tady pod kamínkem. Kdo chcete, přijďte, vezmete si. Takže jedeme na lom Hrumnice a potom už se stočím k domovu. Cože? Normálně je to na seznam planetských mapách, když jdeš na svých víc, tak jedeš normálně k tomu jezeru.